A jak jsem slyšel, že sbírání aut je závislost, je. Tam se to asi zlomilo a to jsem za ten rok 2020 jsem dom přivezl 54 Felici. Další jsem vlastně koupil, já nevím, jestli to mám říct, jako ona to plno lidí neví. Hitlerův šestikolový Mercedes na nedělní pojíždku. Nevím, za zadní jsou rozežraný. Tady ta hromada je vlastně rozložené celé auto. Kompletně do ovocných bedýnek složený celý Warburg 311. Koupili jsme ho za úplný pakatel. Nikdo nevěřil, že jsme to jako prodali za 70 tisíc. Podle mě teda nejdůležitější auta, motorky, traktory, grill, pivo, hudba. A hlavně žádnou řepku. Naraz vedle mě stojí a bavili jsme se jak dva partiáci na dílně, tak jako zážitek pěkný. Vidlácký, buranský, sraz, prostě střelba od pasu. No, já jsem většinou puškař.